Hi, witamy Was na 22 setkach z Betą a Bandem. Najpierw chciałam produktów prosimy, że to wyprodukowane tema. To się rok 2014 i się rok Ciężka Jabłoni. Ze zadnie strony programu se mówi, že řada českých skladatelů a interpretů se narodila nebo zemřela v roce, jehož to počet končí čtyřkou. Jsme rádi, že se můžeme připojit k nekonečným hrácím, které jsou uspořádány k tomuto výročí. Přejeme vám hezký večer a příjemný poslech. Thank you.
Thank you.
Thank you.
před poslední skladbou chceme poděkovat Radku Galabovovi, který pro nás koncert vytvořil nápaditý lehce vzdělávací plakát. Věříme, že jste alespoň jedno nebo dvě notové ukázky poznali, nebo někdy jejich původ vypátrali. Přejeme vám příjemné prožití adventních dnů a od 23. setkání s lehcem a klavírem, které se uskuteční 28. března v kostele svatého Ducha na téma Stará hudba. Naschledanou. Thank you.